Na Miloši Zemanovi vidíme, že nic není nemožné. Kdo by před rokem 2013 čekal, že se může stát přijatelným kandidátem pro konzervativní katolíky? A stalo se. Odpověděl, když byl tázán, zda Andrej Babiš může vyhrát prezidentské volby. Muž u něhož studenti s ambicí přespávat ve škole kvůli klimatu narazili. Politolog, děkan fakulty sociálních studií Masarykovy univerzity v Brně, profesor Stanislav Valík, mým dnešním hostem víc Vítejte u nás. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. A hezký den z Plusu přeje Barbara Tachecín. Osobnost Plus Tak pane profesore, když sledujete současnou prezidentskou kampaň, tak dělá podle vašeho názoru někdo z těch tří favoritů nějaké hrubé chyby? Asi bych to neoznačil za hrubé chyby, spíš možná chyby, které vyplývají z nějakého běžného provozu té kampaně, chyby, které dost možná plynou z toho, že dva z těch tří hlavních favoritů neprošly žádnou skutečně politickou volbou, v nějakou silnější kampaní a jsou poprvé v nějaké situaci, která je třeba pro ně často nekomfortní a najednou musí odpovídat na nepříjemné otázky, tak menší chyby tam vidíme, ale hrubé bych zatím ještě asi nařekl. Kdybyste každému z nich měl dát radu v jedné větě, jednu, jednu větu třeba to dělají, to nedělají, tak jak bys měla pro tyhle tři lidi? Andreji Babišovi bych neradil, to by mě svědomí nedovolilo, omlouvám se za to, ale skutečně tady radu dávat nebudu. A co se týče Petra Pavla, tak tomu bych radil, aby dál zkoušel být přijatelným kandidátem pro různé společenské skupiny, tak jak se o to evidentně snaží doteď a u něj je vidět, že chce oslovit i nějaký ten Zemanovský nebo možná i Babišovský tábor. A Danuši Nerudové bych poradil, aby míň, aby se míň profilovala jako jednoznačná reprezentantka toho městského liberálního světa, že jí to sice může pomoci dostat se do druhého kola, ale v tom druhém kole to pro ní může být obrovská koule na noze. Tam potřebuje širší záběr, bez pochyby, nebo by potřebovala. Tak. Výrazně. Tak, kdyby se kterýkoliv z těchto kandidátů skutečně prezidentem stál, tak jaká vidíte u těchto tří men největší rizika už v té funkci. U Andreje Babiše vidím riziko pokračování a politiky Miloše Zemana, politiky neobsahové, ale politiky nerespektování ústavy, překračování nejenom jejího ducha, tak jak jsme kdysi měli obavu, ale i už konkrétně paragrafového znění. A tady mám pocit, že Andrej Babiš tím, jak tu ústavu evidentně jako nezná a neorientuje se v ní, takže by to dělal ještě častěji. Miloš Zeman to dělá z mého pohledu naprosto vědomně a ví, že jako u něčeho je za hranou a prostě zkouší to, hraje si. Andrej Babiš by to dělal dost možná úplně nevědomně. Mm -hmm. A tak to je to je toho, čeho se obávám u Andreje Babiše. Při výkonu funkce u Petra Pavla bych viděl jakési riziko možná menší výraznosti. Tím, jak chce být skutečně ten koncenzuální kandidát, tak by dost možná byl i koncenzuální prezident, což by na jednu stranu možná bylo fajn po těch deseti letech a možná vlastně dvaceti toho ostrého vyhraňování prezidentského úřadu, ale možná nám to, by nám to v určitou chvíli už začalo být i nepříjemné. A u, Danuši, u, Danuše Nerudové bych se obával, že by chápala tu prezidentskou funkci jako jakousi stínovou premiérskou funkci. U ní je i vidět z té kampaně, že jako vede v zásadě jakousi stínovou premiérskou, premiérskou kampaň, že by ráda přímo do té exekutivy a že by si hodně neuměla odpouštět to pokušení vstupovat přímo do výkonu těch exekutivních vládních pravomocí. Myslíte si, pane profesore, že se dá u těch dvou lidí, to znamená u pana generála a u paní Narudové, odhadnout, jak daleko by se ocitli od politiky, politického stylu Miloše Zemana? Už jste řekl, že pan Babiš by byl relativně blízko, ale co tihle dva lidé? Mám za to, že by reprezentovali skutečně jiné pojetí té funkce než Miloš Zeman, každý asi ještě od sebe, vzdálené, jiné. A ano, byly by, byli by daleko, ale přesto skutečně každý může představovat úplně jiné pojetí výkonu prezidentského úřadu. Dá se nějak stručně charakterizovat politika, kterou po dobu dvou mandátů vykonávala a ještě vykonává Miloš Zeman? Asi nemůžeme mluvit úplně o jednom příběhu té politiky, protože je to přece jenom deset let a Miloš Zeman nastupoval s nějakou představou v nějaké situaci úplně jiné vládní konstelaci, než pak vlastně prožil velkou část toho mandátu. Tak čas se vyvíjí, to víme všichni. Že... A, a, no jasně, čas se vyvíjí, ale vlastně i ta politika se vyvíjí. A je to úplně jiné teď, když má proti sobě vládu, která mu není nakloněná, která mu není blízká a která se opírá o stabilní většinu ve sněmovně. Jiné to bylo po těch v zásadě 8 let Sobotkovi a Babišovi vlády, kdy byl s tou vládou v zásadě na jedné vlně. A ještě to bylo trošku jiný u Sobotky. – si na No, ale to, to bylo z holí, ale ve vládě vlastně hrál roli jakéhosi vládního personalisty, při Jestli. nejmenším jako v, pro, pro nějakou část. A navíc na tom začátku evidentně rozehrál hru o definitivní posun našeho politického režimu směrem k poloprezidencialismu. To byl ten pokus s Rusnokovou vládou, to pak byly i ty jak jeho jakési prezidentské výsadky na některých ministerských postech, což se mu nepodařilo a tak vlastně přišla jiná hra, Respektive přišel jiný čas, jiná etapa, která ještě navíc je hodně poznamenaná tou jeho nemocí a, a tím, že skutečně asi na lecos, co by chtěl, už nemá síly. Mm. Tak, ale pokud bych to měl nějak jednoduše zhrnout, tak velká snaha přeformátovat náš politický režim, která mu nevyšla. Tak, pokud jde o jeho, myslím, Zemanův v politický styl, to znamená o formu, jakou tu svoji politiku prováděl. Dá se souhrně nějak popsat? Nevím, jestli bych hned uměl najít souhrné označení, ale určitě a hodně těžil z té své pozice prvního přímo zvoleného prezidenta, který vzešel jako z té volby navzdory jako právě tehdejší vládní většině a vzešel spíš jako skutečně reprezentant té nespokojené části veřejnosti, té veřejnosti, která se cítila být zklamána, podvedena polistopadovým vývojem. Tady na tom postavil vlastně on ten svůj etos už v polovině 90. let a pak ho dokonale zužitkoval. a po roce 2000 nebo v roce 2013 a později, kdy se mu skutečně podařilo něco, co bychom od něj nikdy nečekali, že se stal přijatelnou variantou pro mnohé členy a voliče ODS a pro mnohé kdysi zarité pravičáky v 90. letech, tak teď vzhlížejí k Zemanovi a zdá se, že možná jako jsou součástí skutečně toho jeho dědictví, které se snaží předat Andrej Babišovi. To jsem vás citovala ostatně v tom úvodu, o katolících, ale dá se do politického stylu také zařadit to, že preferoval třeba konfrontace, místo dohod dělal dojem, aspoň na lajky, že jemu ani tak nejde o faktický výstup něčeho, ale o to, aby přitom lidi urážel, nebo prostě z principu věci byl v opozici k čemukoliv. Miloš Zeman, nevím, jestli to tak měl od jak živa, ale v nějakou chvíli své politické dráhy pochopil, že nebude oblíbený všemi. A smířil se s tím a, a ani o to neusiloval. To je velký rozdíl od Andreje Babiše, kdy Andrej Babiš pořád má tu touhu, aby ho všichni brali, aby ho všichni měli rádi a je vidět, že je úplně rozhozen z toho, když se podkásní se známkou toho, že to tak není. Miloš Zeman naopak si v téhle pozici libuje. On dobře ví, že jako je přijatelný jenom pro těch, nebo miluje ho těch 50 plus procent a že to nebude 70 a že to nebude 100. No a, a a dělá všechno, všechno proto, aby si tuto pozici, jakousi tuto svou, možná i pózu, nějakým způsobem utvrzoval. Tohle je součástí toho jeho prezidentského stylu, výkonu prezidentského úřadu. Vidíte nějaký rozdíl v jeho vystupování? Samozřejmě, teď odhlédněme od nemocí a pobytů v nemocnici a tak dále, ale mezi tím prvním a tím druhým mandátem působí to na vás takže v tom druhém mandátu už jasně věděl, že po třetí být zvolený může a tudíž už úplně popustil úzdu eh, svým, já nevím, rétorickým choutkám. Politická teorie tvrdí, že v tom rozdíl je, že se skutečně jinak ten prezident chová, když ví, že už nebude muset obhajovat. A nejsem si ale úplně jist, jestli bych u Miloše Zemana nějakou změnu jeho chování vysvětlil právě tady tímto. A za mě tam je mnohem důležitější efekt toho momentu, jestli ví, že má proti sobě silného protihráče odhodlaného pevného, který s ním nesouhlasí, anebo jestli vlastně si může s tím protivníkem pohrát. A Andrej Babiš pro něj evidentně byl možná spoluhráčem a každopádně v roli premiéra tak trochu protivníkem. O něm švěděl, že, že, si s ním může dělat v zásadě, co chce a, a, tak se choval skutečně vlastně neuvěřitelným způsobem vůči vládě. A byl tady někdo v průběhu Zemanova prezidentování, o kom si myslel, nebo choval se tak, jako by si myslel, že je to silný protivník? Mám za to, že takto v zásadě nakonec respektuje současnou vládu, respektive premiéra Fialu. Vzpomíňme si na velká slova o tom, jak někoho bude nebo nej, nebude jmenovat do ministerské funkce. To, co konec konců u Andreje Babiše v případě ministerstva kultury dovedl skutečně do cíle. A u Petra Fialy... A, s tím nakonec nepochodil a, a skutečně vlastně a nakonec musel popřít svá slova o tom, jak někoho nikdy nejmenuje a, a jmenoval ho. Byť byl v tom druhém mandátu a byť už mu to mohlo být v zásadě jedno. Na druhou stranu evidentně chápal, že ten protivník je natolik silný, že je schopen vyvolat nějakou kompetenční žalobu a tak dál a to se asi nechtěl zapsat ne. do dějin tady tímhle způsobem. Většina politiků pro Miloše Zemana s čestnou výjimkou, kterou jsme zmínili, ale tady byly, byla jakousi hračkou pro něj, chápu to dobře? Možná ne úplně hračkou, ale takovým tím, tím protivníkem, na kterém si rád, rád smlsne. <laughs> Připomínám vám jeho politický styl? Někoho ze současných západních politiků? Nechci si hrát na velkého znalce všech západoevropských zemí, ale když takhle rychle jako projíždím ty politiky, tak spíš ne. A tím netvrdím, že jsou všichni, a, že dokonale ctí ústavu a že dokonale jako ctí mantinely, které jim dává jejich funkce, to určitě ne, ale právě ta jako kombinace toho, že si myslíte, že reprezentujete těch dolních 10 milionů, podle toho se chováte hmm. a máte k tomu relativně neomezené pravomoci, respektive tak vágně vymezené, odpovídající jenom nějakému tradičnímu pojetí, že si skutečně v určitou chvíli můžete dovolit se chovat zvláštně, tak takového západu evropského politika asi neznám. Hmm. Já, Když jsem se vás ptala na ten politický styl prezidentův, tak jsem měla na mysli primárně takové to prostě urážení. Veřejné. Tak jsem si vzpomněla na řadu knih o Winstonu Churchillovi, který, když nebyl na veřejnosti, a to je možná to podstatné, v tom soukromém životě také nebyl žádný svatoušek, myslím, retorický no. svatoušek, ale v momentu, kdy se rozjely kamery, tak by si, myslím, alespoň nedovolil prostě někoho takhle bezostyšně uráže. To je právě ten rozdíl, ale možná, jako kdych, kdybych přece jenom k někomu měl přirovnat, tak možná jsou tam ty prvky Donalda Trumpa, ale zase je to úplně jiný, mm -hmm. jiné institucionální nastavení, kdy mm -hmm. on tam nemá toho premiéra a tak dál, jo, ale a skutečně to nehodnotím, jaký je člověk v soukromí, jak se chová jako v soukromí, ale to, jakým způsobem působí na, působí na, veřejnosti v roli, kterou my od prezidenta čekáme, že bude spíš tím směřovatelem někým, kdo bude moderovat politický konflikt, než ho bude vyvolávat. Tak takového politika asi neznám. E, jaký si myslíte, že bude, když jsme zmínili tedy e Obsahově jeho politiku, formálně jeho politiku, tak jaký si myslíte, že bude politický odkaz Miloše Zemana? Vlastně by ani nemusel být politický, prostě odkaz jeho existence na hradě posledních deset let. Tak zcela jistě zůstane zapsán v dějinách jako první přímo zvolená hlava státu České české republiky nebo v, českých, v historii českých zemí. A určitě tam zůstane, ale to už bude spíš pro politology, feinšmekry zapsán jako někdo, kdo zkusil posunout ten politický režim směrem k poloprezidencialismu a že mu to nevyšlo a že ten jeho styl byl možná neurvalý nebo hulvácký a mám za to, že to bude všechno, že vlastně z toho jeho politického odkazu nezbývá nic moc víc, co se týče prezidentského, prezidentské role. Také mimochodem kolega Břešťan z Hlídacího psa, Napsal e, o tom, že e, na téma co pozitivního tu po Miloši Zemanovi v roli prezidenta zůstane. E, e, nejmenovaný blízký spolupracovník e, Miloše Zemana odpověděl, na něco přijdeme. <laughs> že to není prostě hmm. nic, co byste vypíchl automaticky, hmm. tak tohle je to dobré. Um, no, člověka spíš napadají skutečně ty, ty negativní, negativní věci, to, jakým způsobem vlastně destruoval ten prezidentský úřad, jakým způsobem ho snesl vlastně z těch našich výšin a vlastně už stačí jenom málo, aby už se to jako nedalo nikdy, nikdy napravit. Tohle tam evidentně zůstává. Ale řekněte mi, překvapilo vás v tomhle kontextu, že vlastně po druhé se stejnou formou politickou vyhrál? Ale nepřekvapilo mě to. Já jsem to tehdy, asi by to šlo dohledat v nějakých rozhovorech, už asi rok, rok a půl před tou druhou volbou jsem říkal, že vlastně nevidím důvod, proč by měl, proč by měl prohrát. Jinými slovy, že většina lidí, kteří šli volit v těch volbách, tak jim se prostě ten hlas te líbil? Nebo? Velmi pravděpodobně ano. Nezapomeňme tam na ten úplně neuvěřitelný moment, který se skutečně nestává, že mezi prvním a druhým kolem ne, že poklesla volební účast o 20%, co, což je jako velmi časté, anebo že zůstala stejná, ale že se dokonce navýšila. A on dokázal skutečně zburcovat ty tradiční nevoliče, ti, kterým je evidentně blízká ta jeho forma, forma politiky, forma vystupování, respektive je neuráží, protože. Takový, takový možná jsou? Nemůže to být ještě spíše tím, a teď se ptám, že Miloš Zeman vždy v porovnání s ostatními kandidáty v těch předchozích prezidentských volbách. Prostě byl jako ten, který vyčnívá. Ten, který je výraznější. A e, vlastně e, to jako faktor toho vítězství ve volbách může e, fungovat e, také, že si lidé řeknou, e, ne všechno, co děláme, vyhovuje, jak to dělá, ale... Ale znám ho. Je vím, to vím, je kdo to persona. Je. Tak, ne, no, nemusí, no. No, jasně, tohle je určitě to je, to je plus pro jakékoliv druhé, pro jakoukoliv druhou volbu, to je, to je už vlastně ten moment politologie tomu říká fenomen inkumbence, prostě to, že obhajujete, nemusíte se představovat voličům, jo? Vemte si současné vyzývatele, kolik času museli vyzývatele Andreje Babiše, kolik času musí věnovat tomu, aby vůbec jako seznámili veřejnost se svým jménem, aby ho propsali, jasně, vtiskli. Jasně. Takže jasně, že tohle byla obrovská výhoda a nešel proti němu někdo srovnatelný, co se týče té známosti. Tak, já si jenom vzpomínám, jak jsem četla, jak třeba, když dělali ve Velké Británii v době těch velkých zavírání dolů a stávek, a dělali anketu mezi horníky, kteří přišli o práci, koho budou volit, a oni říkali, No, Margaret Thatcher, co pak je tu někdo jiný? Takže tenhle no. efekt, prostě no, ten, by se. By ten se mohol... přidává automaticky nějaká procenta navíc. Hmm. Nemusí nutně rozhodnout ty volby, ale je to samozřejmě obrovskou výhodou. A teď z ní třeba těží mimo jiné Andrej Babiš. E, mimochodem, je něco podle vašeho názoru, pane profesore, na Milaše Zamanovi, čím by se podle vás e, mohly. V tom pozitivním smyslu nechat kandidáti inspirovat, nebo tam není vůbec nic? Prostě. Ne, tam, tam je určitě, tam je ten obrovský jeho úspěch, kterému, který jenom velmi obtížně umíme vysvětlit, jak on se svou životní zkušeností člověka, který prožil v zásadě celý život ve městě a vyrostl na středním městě a žil ve velkém městě, a in, v zásadě intelektuála, který není člověkem práce, tak jak se dokázal stát. Uvěřitelným mluvčím těch nejzapadlejších koutů naší vlasti, jak objel, s jakým nasazením v těch polovině 90. letů republiku objel a vzbudil v lidech dojem, že jim skutečně rozumí, že jim na nich záleží. To, to je skutečně velká věc, a to dokázal dělat i v tom prezidentském úřadu. A ten, kdo jako ho chce převřít po něm, tak by měl něco takového dokázat. Umí to vlastně i Andrej Babiš. A myslíte ty tlačenky? A ne nutně pár... tlačenky, ale to, že skutečně přesto, že s tím světem nemá vůbec nic společného, <laughs> je tak si... je mentálně a vlastně ani fyzicky, tak je chápán jako jejich reprezentant, jako jejich zastánce. Eh, poslední dotaz na Miloše Zemana byl v průběhu té jeho prezidentské kariéry. Eh, někdy moment, kdy jste se vy jako politolog lekl? Nevím, jestli zrovna lekl, ale určitě jako ten moment, kdy, kdy si člověk říká, co to má být, tak tak bylo to odmítnutí jmenování to pokračování té vlády 101. koalice v roce 2013 a vlastně na sílu protlačení Rusnokovy vlády. A teď asi bych si vzpomněl na víc těch momentů, ale to byl na začátku a teď na konci ten jeho naprosto šílený nápad s tím, že bych chtěl jmenovat příštího předsedu ústavního soudu. To ještě není uzavřené, to ještě uvidíme, nápad. jestli. Tak, jestli to udělá. Mým hostem je děkan fakulty sociálních studií Masarykovy univerzity v Brně, profesor Stanislav Balík, jak už jsem řekla v úvodu, ten muž, který, který na kterého narazili studenti, když chtěli přenocovat na té fakultě. Možná jenom jednu větu řeknu k dotvoření toho příběhu, co tam vlastně vznikl. Vy jste se snažil studentům, kteří stávkovali za klima, jinak ve všem ostatním víc stříc, alespoň to nikdo nerozporoval. A měl jste jedinou podmínku, aby na fakultě nezůstávali přes noc. Oni řekli, že zůstanou a vy jste jim vypnul wi elektřinu, plyn, čili neviděli, byla jim zima a e, nemohli ani brouzdat po internetu. Je to tak, jenom. Tak to úplně asi nebylo viděli, <laughs> protože si tam donesli <laughs> nějaké náhradní zdroje, jesně, nějaké jesně, baterie a tak jesně. dál A zima tenkrát ještě zas tak úplně nebyla. A Wi-Fi tak mají data, to já jsem věděl, že. Tím jim neznemožním jako. Jasně, komunikovat. ale v každém případě jste vyhlásil hrobou nevoli nad tím, že tam chtěli trávit. Bylo, noc. To, bylo to z mé strany symbolické vyjádření toho, že se fakulta k tomu to nepřipojuje a že, že to není se souhlasem fakulty. Pokud bych to neudělal tak bych měl za to, že vlastně se to může vykládat ano, že to je se souhlasem fakulty. Nebylo to. Jasně, ale teď mi spíš řekněte. To už je pryč několik týdnů. A situace na té fakultě už je teď úplně klidná. Nikdo se třeba na vás nedívá už prezmatem uh, té jejich klimatické stávky, nikdo vám to nepředhazuje, nikde to není tématem nějakých rozsáhlejších diskusí. A ne, neumím říct, jestli nikde a, a nikdo. Určitě to, co to ještě tím, asi 14 dní a po skončení té stávky probíhalo zasedání fakultního senátu, kterému je děkan odpovědný. Ve fakultním senátu mají studenti u nás téměř 50% zastoupení a větší část z nich tu stávku podporovala. Tak tam jsme si ještě doříkávali, dovysvětlovali některé, některé věci. Mimochodem, jak se v průběhu té stávky k té kauze, protože z toho média udělala kauzu. Stavěli ti studenti, kteří se ke klimatické stávce nepřipojili? Byla drtivá většina na, na fakultě, a vím, že tam tenkrát vznikla i nějaká petice, která byla na podporu toho fakultního postupu, který jsem zvolil. A stala se jako předmětem jakéhosi vysmívání ze strany právě těch stávkujících, ale rozhodně to nebylo tak, že by jako stávkovali všichni studenti, ani, ani vlastně malá část. Jako když, když bychom to vzali číselně, tak naše fakulta má přes tři tisíce studentů a přes tu noc tam bylo maximálně 60, ty dvě noci. To znamená, jestli to dobře počítám, tak jsou to nějaká dvě procenta. Než jsme šli do studia, tak jsme se spolu bavili o vlivu amerických studentů na americké univerzity jako o odstrašujícím příkladu toho, kam bychom nechtěli dojít vy sám máte nějakou představu zda v českém vysokém školství by bylo dobré studenty pustit dál, než kde teď jsou, to znamená na všech školách se samozřejmě účastní rozhodování akademických senátů a to výrazně. A připomínkují všechny možné strategické plány a tak dále, ale Měli by podle vašeho názoru studenti mít ještě větší moc, než mají? Asi neumím teď přemýšlet v tom větší, menší moc, co to vlastně přesně, bychom si museli říct, co to přesně znamená, protože v řadě ohledu si obtížně umím představit ještě větší moc. Oni nejenom, že připomínkují předpisy, dokumenty a tak dále, ale oni je přímo schvalují. Oni jsou povinnou součástí různých, různých grémií, kde mají hlas a, a tam jsou podle mě v pořádku a je moc dobře, že, že se do toho zapojují. Já teď mluvím o takové té neoficiální moci. Právě ve spojení s těmi americkými univerzitami, protože tam už přišli na to, že když chtějí studenti, tak v podstatě mohou zničit jakéhokoliv kantora. Prostě tím, že řeknou, že na jeho přednášky chodit nebudou, nebo že, já nevím, prostě znáte, no, ty, znáte ty jejich... Rozumím. A mám za to, že ten americký kontext je skutečně hodně jiný. On Nemůžeme si vzít jenom univerzity a pominout kulturu a pominout všechno ostatní a konec konců ani vlastně velká část těch amerických univerzit, o kterých mluvíme, nejsou veřejné univerzity v tom našem slova smyslu, ale jsou soukromé, kde jsou ti studenti vlastně těmi základními, a tak dále, tak je to skutečně úplně jiný kontext než u nás. Mám za to, že tam, kde jsou u nás teď, takže jsou správně, že a když se s tím dobře pracuje, tak je to k prospěchu celé vysoké školy. Profesor Stanislav Balík byl mým hostem. Děkuji. Děkuji za pozvání ještě jednou. Pěkný den. A hezký den z Plusu přeje Barbara Tachecí.